Zdravím vás, vítejte u dalšího videa. Lidi, dneska hned takhle na úvod začneme s takovým malým prankem. Za chvíli sem k nám přijde Zdenda, já jsem tady společně s Vítkem a my jsme si vymysleli, že hned takhle na úvod ho trošku vyprankujeme. My totiž vyrobíme falešný sníh a skoulujeme ho. Jo, Zdenda by měl přijít od holiče, takže uvidíme. Jsme domluveni, že přijde na tohle místo, ale ještě nevím v kolik, takže mu za chvíli zavoláme a asi už jdeme rovnou na to, takže pojďme ho vyrobit. Tak jo, Vítek tady už má u sebe kýbl, který za chvíli napustíme tímhletím slizem. Tohle to tam nasypeme, zalejeme vodou a vytvoříme z toho zase sníh. Tentokrát to nebude sliz, ale sníh. A Zdendu maločko skoulujeme. Vítku, myslíš, že se to povede? Myslím, že jo, ale nesmí přijít moc rychle. Přesně tak, musíme chvátat, takže jdeme rovnou nalít vodu a jdeme na to. A lidi, ještě na úvod taková dost důležitá věc. Abyste i zítra mohli vidět moje video, tak je tady taková dost důležitá věc, na kterou lidi musí kliknout a Vítek vám ji řekne. Vítku? Na tlačítko odběru a přesně zvonečku. Přesně tak, klikněte na tlačítko odběru a zvonečku, ať i zítra nepřijdete o žádný další video. Tak jo lidi, už načínáme vodu, takže já ji tam nejdřív naleju. Tak. Tak lidi, jdeme tam nasypat ten první sáček, že ukáž. Super. Jo, to jsem zvědavý, co z toho vznikne, hele, jako skutečně. Tak, další balíček. Super, pak to nějak zamícháme. Tak, poslední balíček je nasypaný a asi můžeme rovnou míchat, tyjo. Ty krásou, už teďkon je to docela hustý. To je trošku hustší než ten sliz. Takže asi zamícháme. Tyjo, to vzniká hodně rychle, lidi, koukejte, už je... To si děláš. Takhle dva příští. Wow, to nahouslo hodně rychle. Tak jo lidi, už to máme hotový, koukněte na to, tohle to je luxus, to fakt vypadá jako sníh, já jsem upřímně ani nečekal, že to bude až takhle pevný, takže hodně masakr, to se bude Zdenda hodně divit, myslíš, ten bude úplně překvapený, proč prostě v létě po něm hážeme sníh, takže fakt super, jsem z toho nadšenej. Tak, asi už to nebudu okecávat a jdeme rovnou Zdendovi zavolat, kde je, takže jdeme volat. Tak jo lidi, jdeme Zdendovi volat, jsem sám zvědavý, jestli přijde a čekáme na něj, už je všechno připravený. Takže teď už čekáme jen na Zdendu a předtím říkal, že přijde za chvíli, takže už by tak doufám, že už aspoň vyšel. Uvidíme. No, čau Filo. No, čau Zendo, tak co? Jak to vidíš dneska? Přijdeš teda? Ale dneska to vidím, ale mám čas, protože jdu na noční, takže... Super. Odpoledne bych měl mít čas a sejdeme se tam, jak jsi říkal? No, jo, u těch laviček. Jo, dobře, hele, tak já za 10 minut bych tam tak nějak... měl být, protože teď už vyrážím. Dobře. Jo, tak určitě. Tak tam více rozlivím na místě, předpokládám. Jasně, dneska budeme dělat ten popcorn. Jo? Jo, tak to je super. Jo, tak a jo. Se těším. No, to je fajn. Já taky, hele, tak jo. Tak jo, ale mějte zatím, čau. Ty taky, čau. Tak lidi, Zdenda i nic netušit. Dobrý, já myslím, že to vyšlo a teď už asi jdeme čekat, takže budeme ho vyhlížet, kdy přijde. Lidi, můžete se podívat, že tamhle nám už jde Zdenda, někde tadyhle z těch místech. Takže Zdendo, teda Zdendo, Vítku, pojďme, jdeme na to, schovej to. Já bych teda, prostě až přijde k tomu autu blíž, tak to na něj hodíme, asi, ne? Ať to nějak dává smysl. Tak jo lidi, Zdenda už je fakt kousek od nás, takže Vítku, jsi připravený? Kdo to bude házet, já nebo ty? Já bych to házet oba. Jo, tak oba to budeme házet, tak jo, lidi, jsme připraveni, Zdenda už je tady, tak jo, jdeme na to. Ne, my úvod, víš, jsme připravený. A takhle, a kolik máme toho popcornu, hej, nebo... Docela dost, koukni, tady vzadu. Kole, co? Kámo, máte co? Dobrý? Ej, co to je, kámo, já to mám na to, na rukou, tohle. Do prdela, já tam... Mazec, ne? Ty nemáš rád sníh? To je sníh? Není na sníh nějak brzo. Můžeš osvěžit, ne? Dobrý, ale ne? Jako dobrý, no, do toho horka. A tak ono zase, víš co, aspoň se schladíš, maloučko. No, fakt super, tě. Tak jo lidi, za mě prank se celkem povedl, byl to takový mini prank, jo, takže nebyl to nic velkýho. Na Zdendu ještě uděláme větší prank nějaký někdy, víš Zendo? Cože, to na tebe uděláme prank. Zenda is, nic netušit. A jdeme asi rovnou, popojedeme trošku dál a nápad na dnešní video je, že bychom mohli se nasnídat a Zdenda vám řekne z čeho. Takže jedná se o velice špičkové boty, které můžu jenom doporučit a jsou to Yeezy Boost 350 verze 2. Přesně tak, přibližně za kolik jsou víc? Za 10 tisíc. Přesně tak, přibližně za 10 tisíc. Takže lidi, myslím si, že dneska se máte rozhodně na co těšit. A ty, jau, lidi, to si děláte srandu, já to mám normálně v uchu.
Sakra, já to moc ať nedostanu, teď neslyším. Lidi, každopádně, vy jste mi ušpinili moje merch triko, takže pokud byste chtěli mít takovýhle tričko a objednáte si ho bez toho sněhu, tak koukněte dolů do popisku na stránku physishop.cz a já teď jako fakt neslyším. Tak jo lidi, můžete se všimnout, že jsme se maloučko přesunuli na trošku jiný místo. Vítku, můžeš asi možná mezi tím říct, co se nám tady dělo a co jsme vlastně dneska zažili, jaký příběh. Dneska jsme museli jet do Budějic na nemocnice. Přesně tak, po tom, co jste viděli, jak mi Denda hodil do ucha ten skvělej sníh, tak jsem kvůli tomu musel do nemocnice, do Budějic, protože jsem absolutně vůbec neslyšel. Nedá se nic dělat, ale lidi, byl to prank, já jsem na Zdendu taky házel sníh, takže mu to neberu za zlý. A teďkon už si můžete všimnout, že tady máme sebou naše Easy Boost 350, koukněte na ně. Tak, takže jsou to naše boty, které jsme koupili na tohle video od jednoho týpka, který nám je přeprodal za 10 000, což je docela vysoká cena na to, co s nima teďkon budeme dělat, protože hned vedle sebe tady máme mlíko a co ještě, Vítku? Nesquik, jsou to kuličky do mlíka a my to tam nalejeme. Tak, Zendo, ukaž, jak to načínáš. No, načal jsem to asi tak nejhůř, jak to šlo. Hezký, tak jo, nasyp to do tady těch z těch bot. Ok, to nám si celý. Ty krása, to bude snídaně, lidi. Zenda se trošku netrefil, nevadí, pořádně to tam nasyp. To se stává často. To musí být silná snídaně tohle. Vydatná hlavně. Přesně tak, vydatná. Tady máte, pane. Ale nejdřív tam nalím mlíko. Jo, to bude hustá snídaně, Zdendo. Lidi, tohle bude moje nejdražší snídaně, to říkám na rovinu. Takhle drahou snídaní jsem ještě nejedl. Co ty, Zdendo? Já taky ne. Vůbec se nedivím. Tak jo, lidi, Zdendo načíná mlíko. Ty no, kráso. No, jde to v pohá, ale jde to. Tak to bude teda síla tohle. Já se radši u nás. Ty kráso. Jsme zvědaví, jestli to bude protejkat. A to se nám to bude snídat. Kámo, drží to? Drží to? Tady už to teče. Jo, tady to trošku, ej, ale ono to vytejká z těch. Ty krásu, kámo, tak to, mi tam, tak tohle se teče úplně dolů, hele. Tak snídej, rychle, snídaně. Já jsem do, a počkej, já ti tam přitom budu lej. Kámo, tak to. Dělej, jak to protejká kolem kaničky, ne? Lidi, boty za 10 000 a my je takhle krásně nezničíme samozřejmě. Dej si snídaně, to víš. Vítko, taky se nasnídej. No, ale já hlad nemám. Dobrý, jak chutnaj? Je to nejdražší snídaně? Je to teplý. No. To víš, no, tak když nám to trošku chvíli jelo z Dendo, no, tak nepodvádíme, mlíko tečeme. Jako trošku nevýhoda je, když jedíte z těchto bod, že máte pod sebou takovou lži mlíka. Jo? No. Je dobrý na to mít nějakou lepší podlahu. Ale drží se tam nějaký to mlíko. Jiné fakt, když se podíváš, koukej, normálně fakt na to tam drží. Ty krásu, pěkný. Já myslím, že jako Yeezy jsou dobrý na to najmout. Tak jo lidi, můžete se podívat a můžete si i tipnout třeba do komentářů, ve kterých z těchto těch dvou jsme pili to mlíko, jestli v té pravé nebo v té levé. Vítku, chceš poradit? Ne. Lidem? Nechci. A ty, Zendo? No já to asi nechal. Jako podle té vody trošku stmavly, takže si můžete tipnout. To je docela jednoduchý teďkon. Ale každopádně, Zdendo, co říkáš na tuhle tu snídani? Ale velice vydatná, výborná, kvalitní snídaně. Přesně tak, od... takhle se nenasnídáte, jako to fakt jako... 100% spokojenosti. Přesně tak. Jo. Tak jo lidi, takže dneska už jsme asi úplně na konci, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, bylo možná trošku kratší, což se omlouváme, ale opravdu, jak mi Zdenda hodil ten sníh do ucha, tak jsme kvůli tomu museli až do nemocnice a bylo to celkem na díl, takže bohužel trošku se nám to protáhlo, nedá se nic dělat, každopádně myslím si, že vlog celkem povedený a hlavně docela dost nákladný, takže pokud se vám líbil, rozhodně nezapomeňte kliknout na jaký tlačítko, Zdendo? Na tlačítko lajku. Přesně tak a vedle, pokud byste mě náhodou ještě neodebírali a chtěli byste vidět videa každý den, tak Vítku, na co ještě musí lidi kliknout? Odběru. Přesně tak, klikněte i vedle na tlačítko odběru a ještě vedle je jedno tlačítko, Zdendo? Tlačítko zvonečku, na přesně, které si pořádně zacinkejte. Přesně tak, zacinkejte si úplně tak stejně jako teď, Zdenda. Takže já doufám, že se uvidíme u dalšího videa, mějte se hezky a typicky, co hoši? Zítra. Přesně tak, takže zítra. Cože? Ty ještě nemáš Physiho merch? Staň se součástí velké Physi Crew, tím, že koukneš do popisku na můj shop a koupíš to nejstylovější oblečení. A hned potom klikni na tlačítko odběru a vedle na tlačítko zvonečku, ať se uvidíme hned zítra. Měj se hezky, čau!